Nejdříve si vyndáme zaprášené ozdoby z minulého roku. Odstraníme podzimní výzdobu, která se mi letos teda fakt líbila. Pustíme si vánoční film. A můžeme začít zdobit. Jako první jdeme teda na adventní věnec, který nejdřív takhle potáhnu větvičkama, co jsem si venku nastříhala. Na něj si přidám do prostředka takovýhle krásný řetízek, který tam teda připevním pomocí drátku. A samozřejmě nesmí jí chybět 4 svíčky. K tomu ještě přidám takový krásný sněhový vločky. Do prostředka rovničky a věnec máme hotový. Jdeme na další dekorace, já jsem tohle krásný srdíčko z Pepka, který takhle pověsím. Mám díru ve zdi, takže to asi ne, zakryjeme mašličkama a voilà, máme hotovo. Dál jsem tady ty kuličky, které se svině vždycky kutálí úplně všude, ale jsou hrozně hezký. Do toho přidám takhle umělý vánoční, tady ty kytky, jak se to ne, vánoční hvězda. A další dekorace je na světě. Dal jsem mu tady ten krásný tácek z Kiku, který jsem si úplně zamilovala. Do něj dám takovýhle krásný řetízek a tady ty nádherný svícinky z jisku. Všechno nám dokupy. Do toho dám ten řetízek. A ještě ozdobím tady těma kuličkama na stromeček. K tomu přidám ještě další dekorace, dotvořím to. Dál vezmu ten krásný stromeček, taky z Pepka, trošku ho upravím, že je takový pomuchlený a je úplně nádherný. A k tomu ještě další dekorace. Pořád to měním, protože furt jsem nevěděla, jak to dát. Sněhuláček. Do kytky přidám takovýhle krásnou větvičku, kaskyt špití a úplně to krásně doladí. A tohle už je konečná verze. Samozřejmě nazdobíme stromeček, ten nesmí chybět. Já miluji teď tenhle ten bílej, je teda od Vietnamců, ale poslouží dobře. Hlavní jsou světýlka. Svítí. A k tomu přidám ještě teda tady tyhle ty ozdoby, které jsou teda z rozpina. A tohle je konečná verze stromečku. Svítíme. Dál samozřejmě změníme tapety. Hotovo. A samozřejmě i na mobilu. A Vánoce můžou začít, tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám líbily moje ozdoby letošní a zase příště, ahoj!